Do síně slávy byli uvedeni fotbalisté Rudé hvězdy. Největší kresba uhlem na světě ukazuje prostopášné Teufelsee. Výtvarná soutěž pro seniory. Sportovní unie Chebská uspořádala dvoudenní oslavy Dne sportu, které vyvrcholily galavečerem v sobotu 1. dubna v kulturním centru Svoboda v Chebu. V úvodu se představila taneční skupina místní základní umělecké školy a po nich drumband Františka Zemana ze základní umělecké školy z Ostrova. Večerem provázel herec Miroslav Ecler. Představil i zúčastněné osobnosti českého sportu a představitelů veřejného života. Akce se zúčastnili starostové a starostky měst a obcí Chebska a hejtmanka Karlovarského kraje Jana Vildumecová. Poté byla vyhlášena první kategorie, a to mládež jednotlivci. Ocenění získali Matěj Nádhera, David Richter, Eduard Rybák, Jan Kadlec, Boris Svoboda, Antonín Peňa, Daniel Nerad, Vojtěch Bartoš, Daniela Trpáková, Petra Lidiáková, Gabriela Roberta Vítů, Eliška Klasnová a Linda Lidman. V kategorii kolektivů mládeže předávala ceny světová rekordmanka Jarmila Kratochvílová. Té položil moderátor otázku. V té naší profesi herecké se říká, že je 50% talent a 50% víle. Jak je to u sportu? To je o tom, že když to má někdo rád a musí to mít rád, tak pak to dokáže, ale když to nemá rád, tak ať to radši nedělá. Děkuju, Patrka. Pro ceny si přišli zástupci těchto klubů. SKP Union Cheb Atletika, TJ Minigolf Cheb, TJ Lokomotiva Cheb Vzpírání, Magic Star Cheb Majoretky, Gymnastický sportovní klub Mariánské Lázně a TJ Jiskra Házlov Kuželky Dorost. Za mimořádný sportovní úspěch byli oceněni mladší žáci hokejového klubu Stadion Cheb. Po gratulaci k narozeninám pana Františka Pospíšila zaspíval Marián Vojtko. Totiž pan František Pospíšil zítra má narozeniny a to jsme nemohli nechat být jenom tak. Prosím, gratulanty, aby přišli sem k nám. Poté převzali ceny dospělí v kategorii jednotlivců. Ceny získali Denisa Lazurová z TJ Lokomotiva Cheb Vzpírání, Jiří Klesl z Univerzitního sportovního klubu Akademik Triatlon Duatlon a Václav Manhart TJ Lokomotiva Cheb Vzpírání. Organizátoři nezapomněli ani na fotografa Bedřicha Klimu, který se již 23 let věnuje sportovním akcím. Vám sportovcům a sportovní unii Chebská a dalším sportovním organizacím pomáhal prezentovat sport, výsledky funkcionářů. Bédo, jménem nejenom těchto 400 sportovců, hostů, ale myslím si našich 16 000 sportovců. My tím moc krát děkujeme za to, že ten sport si tímto způsobem propagoval. Jsme ti vděční a věřím, že na nás zapomneš. Bédo, děkuji moc. V kategorii dospělých kolektivů získali cenu Royal Golf Club Mariánské Lázně, sportovní klub TTC Františkovy Lázně Stolní tenis a policejní sportovní klub Taneční sport. Po přestávce večer pokračoval oceněním handicapovaných sportovců. Reprezentanta Miroslava Hrbka ze sportovního klubu vozíčkářů západočeského regionu ve sledgehokej a družstva stolních tenistů sportovního klubu vozíčkářů západočeského regionu. V kategorii master byli oceněni Josef Milota, TJ Lokomotiva Mariánské Lázně, orientační běh, Miroslav Vlach, rádiový orientační běh Cheb,
a štafeta orientačního běhu Lokomotivy Mariánské Lázně ve složení Radmila Miturová, Jan Fišák, Stanislava Opavová a Josef Milota. Mezi funkcionáři a trenéry získali ceny Libuše Zemánková z TJ Loko Cheb, Hana Luňáková SK Trinity Cheb, Zuzana Fialová, tenisový klub Františkovy Lázně a Bohuslava Bílková z TJ Sokol Lipová. Ceny pro fotbalové funkcionáře předali Antonín Panenka a Jiří Smutný. Dostal jsem nabídku ze Španělska, jestli by mohli po mně pojmenovat fotbalový speciální časopis. Já byl překvapený, protože jsem si říkal, tak Španělsko taková fotbalová země zaslíbená, mají tam Messi a Ronaldo, ty nejlepší hráči světa, a oni jde nějakého Tundu Panenku, který už 40 let nehraje, takže mi to velice potěšilo. No, nebyl tomu konec, za dva měsíce přišel z Madridu, že bych chtěl tam otevřít restauraci, která se jmenuje také pan. Takže tohle asi velmi vážím. Bohužel doma si na mě nikdo nespomněl. Ocenění byli Jaroslav Příhoda, Ladislav Zukal, Petr Průcha, František Andresík a Josef Násler. Do síně slávy byli uvedeni fotbalisté Rudé hvězdy Cheb, Pavel Kuka, Horst Ziegl, Miroslav Siva a Milan Kolouch. A také trenér Jiří Lopata, který s týmem vybojoval historický úspěch postupem do první ligy. Ne, já jsem ještě chtěl říct, že škoda, že my jsme vlastně viděli ty drezy, v kterých jsme hráli, a Pavel se tomu smál, že tady děvčata opravdu nosí ty naše trenky, no. To je žádný kantos, na kterou jsme čekali, děkujeme. Takže pánové, moc vám všem děkuju, můžete se vrátit zpátky do hlediště, ale... Mimořádnou příležitost vidět největší kresbu na světě mají všichni, kteří zamíří do 26. dubna do sokolovského klášterního kostela svatého Antonína Paduánského. Své dílo obřích rozměrů vystavuje německý autor Kai Teichert. Ten již v Čechách vystavoval, a to před 15 lety v pražském Mánesu. Toto ovšem je věc, která opravdu v Čechách bude tak, jak to dneska navštěvníci uvidí, poprvé instalována. Byla to výstava, která se jmenuje Teufelze, Ďáblovo jezero, a byla vystavována v loňském roce v Lehman muzeu v New Yorku, což je velké muzeum moderního umění, potom v San Francisku v jedné velké galerii a v zimě ve Frankfurtu nad Mohanem. Tam ve Frankfurtu a tady je to v celé velké verzi, je to největší kresba na světě, je to kresba úhlem, má 36 metrů na délku a necelé 3 metry na výšku. Prostor kostela vyplnil obraz, jehož tématem je život v okolí známého Berlínského jezera. Samotná věc je v podstatě realistická kresba, velmi kvalitní, která tady předvádí divákům něco, co možná se tady okolo neodehrává tak často, okolo Sokolova nebo okolo Karlových Vár. V Berlíně je velký lesopark Grunwald, který je velký jako Brno, má asi 220 km čtverečních, a v tomto lesoparku je několik jezer. Je to ochranné pásmo biologické, velmi zajímavé, taky to tady zdůrazněno na té kresbě. Tam během dne přicházejí lidé, ta voda tam samozřejmě stojí, čili je v létě teplá, a koupou se tam, protože to je v hustém lese, tak je to nudistická pláž. No a nudistická pláž k večeru začíná být zajímavá i jiným způsobem, to znamená, že ti lidé se tam zbližují a v podstatě to, co tady uvidíte na tom, na té kresbě, se tam odehrává. Je to zážitek, který je přímo úměrný liberálnímu západnímu Berlínu, to je v západní Berlíně, a je to samo o sobě kresba, které já se velice vážím, protože Kai Teichert, autor, tady dokazuje svůj osobní a výtvarný vývoj. Autor vytvořil dílo, které je složené z 11 částí během 2 měsíců. Podle kurátora je v tomto provokativním díle, jehož nejodvážnější části ani nelze ukázat ve vysílání, zakomponována řada skrytých významů.
Kromě fantaskních žabolidí nebo lesních božstev se mezi postavami objevuje řada reálných postav uměleckého a společenského života současného Berlína. Senioři z Karlovarského kraje se již po čtvrté zúčastňují výtvarné soutěže nazvané Věk není překážkou. V kategoriích kresba, malba, fotografie a ruční práce se letos sešlo 66 výtvarných děl. V každé kategorii vyhlašuje odborná porota 3 vítězné práce. Ocenění si senioři přišli převzít do sídla vedení Karlovarského kraje. Výstava všech exponátů je k vidění ve vestibulu Karlovarského kraje až do 7. dubna. Nejstarší účastnice a jedna z oceněných je i 90-letá Drahoslava Vítková. Mě baví malovat portréty i z hlavy. Málo kdy podle nějakého živého modelu. Ty poměry prostě vzájemný, které jsou v tom obličeji, se mi daří tak skutečně, že teď já jsem amatérská výtvarnice. Napadají mě ještě dneska náměty, ale říkám si, tak jako básníci to dávají do šuplíku, tak já to vlastně mám na půdě a na skříň. Takže teď se dokonce jeden z nich dostal i tady na tu výstavu. Takže to mě těší. Dělala jsem ještě takové suvenýrové perokresby na porcelán. V domě mám pece, takže jsem to vypalovala a láká mě. Mám doma hlínu, vždycky ji namočím, ale než se k tomu dostanu, tak zase uschne. Karlovarský kraj se hodlá věnovat seniorům více jak doposud. Chystá pro ně řadu výhod. Kromě soutěže Věk není překážkou, kde jsme viděli mnoho nádherných děl od našich seniorů, Karlovarský kraj připravuje projekt Senior pasů, který by měl přinést aktivní život našim seniorům. Jsou to slevy v oblasti cestování, rehabilitací, kultury a dalších činností, ale i slevy například na léky nebo na různé pomůcky. A to, co seniori také moc potřebují, a to je právní poradenství. Nové lůžkové oddělení ortopedie vzniklo přestavbou 3. nadzemního podlaží pavilonu B v Sokolovské nemocnici. Stavbu za 36 milionů korun financoval ve svém objektu Karlovarský kraj. První pacienti se do nových pokojů nastěhují těsně po Velikonocích. Vzniklo tady 40 nových lůžek, nahradí těch 20 stávajících, to znamená zdvojnásobí se nám tu kapacita nejenom pro Sokolovské, ale i pro spoustu dalších obyvatel z Karlovarského kraje, kteří potřebují ortopedickou péči. Sokolovská nemocnice je sice majetkem kraje, ale mají v pronájmu soukromá společnost. Kraj se ovšem ke svému zařízení i nadále hlásí a jeho vedení je přesvědčeno o nezbytnosti dalších investic do zařízení této nemocnice. Zanedlouho začne rekonstrukce 6 nedělí, což je v pavilonu E naší nemocnice, a protože vzniklo ortopedické oddělení v tomto pavilonu, tak zároveň musí navazovat na centrální operační sály, které v současné době nemáme. Takže nad tímto oddělením budou rekonstruovány, nebo respektive nové centrální operační sály. Na rekonstrukci sálu letos kraj v rozpočtu vyčlenil 40 milionů korun. Celkově se v nemocnici chystají opravy za 160 milionů a pracovat se na nich bude postupně 2,5 roku. Na novém lůžkovém oddělení ortopedie nechybí ani ordinace pro lékaře a prostory pro zdravotní sestry. Nejvíce si ale polepší pacienti. Teďka byli v nevyhovujících prostorech, byly nevhodné zařízení sociální, i když to měli na pokojích, tak to bylo bezbariérový. Teď je to moderní a myslím, že budou spokojení. Tím pádem budeme spokojení i my lékaři, protože se nám s nimi bude lepší jednat. Karlovarský kraj pokračuje v modernizaci i dalších svých nemocnic. V plném proudu je rekonstrukce a dostavba chebské nemocnice a po otevření nově vybudovaného plicního oddělení Karlovarské nemocnice se chystá zahájení přestavby porodnice.